Čauky lidi, tady je Luka.cz a jsem tady se Smoufim. Hele, tam je. Následují naspátek a dnes bychom dělali co? Co uděláme? To je dobrý nápad. To je velmi dobrý nápad. Počkej, už ho dělám. Počkej. Jo, už je. Ještě jo. Dáš mi 2 styky? Abych si mohl udělat krump. Jo, já se netěžil za tím dřevu. Ano, 2 stačí. Dobré. Počkej, kde máš tady? Co? Počkej, se podívat ven. Jdu zabíjat tím zlatým krumpáčem. No ne. Možná nic nebudete vidět, ale to by se potom nějak upravilo. Co? No, však to můžete zesvětlit. Nebo si dáte Full HD, nebo... Nebo já to zesvětlím, no to je jedno. Ty vole! Jo, tady je. Normálně já jsem 2krát nebo párkrát sekl do toho zombíka a už je to z toho zlatého krumpáče úplně mrtě ubralo. Úplně na nic krump. Počkej, kde jsi? Zase je pravda, že je rychlý, ale... Potřebujeme zabít nějaký skeleton. Au. Ne, skeleton. Na co? Aby jsme měli... Bone? Kost? Kurňa, skelet. Jo, Henny, už ho vidím. Tady vidím skeletona, jdu ho zkusit zabít krumpem. Pojď, hajzle. Promiňte, že nadávám. A pojď. Tu máš. Ani já nesejmu, ani raz. Tolik dostává, že teďka i spadne. A pojď. Ne, už se mě vybil krump. A laglo se mi to asi na to vypne. Tak ne, dobré. No, blbě spadl do vody. A ne, nerupl mi to, si to je blbne. Ty vodo. Z něho nic nepadlo. Tak asi pokakané. No nic, doufám, že se to nebude zase tak hodinu uploadovat, že? Ty vodo. Co mám říkat já? Jo. Počkej, já jdu zpátky do baráku. Vidím tě! Jestli to jsi ty? Počkej, kde jsi? Počkej, já jsem si viděl, ty jsi. Zombík! Zombie! Ta tě v noci nezbije. Taky moc nezbije. Co? Zombie taky moc nezbije. Že to říká vždycky gonky. Máš semínka? Jo, nemů reklamu. Že proto potřebuji ty balony, ne asi. Jo, mám. Takže, počkej, já chci zkušat, jestli jaký je ten rychlý. Proč to nejde zebrat? Pojď to zebrat, rychle. Co? Jo, dobré, už to mám. Trošku upravím barák. Co ti vadí, že to je z cobblestone? Co? Co ti vadí, že to je z cobblestone? No. Počkej, proč ty nešel z dole? O nic.
Jo, jsem jí nikomu. Takže asi na tomhle serveru tady budeme hrávat, takže tady, přesně tady budeme hrávat, že? Smurfy. A nevím, to je asi vše k dnešním díle, ne? V našem MP. Ano. A podívejte se však na náš kanál. Jmenuje se... 2 videa. Prosím? Že už tam máme 2 videa. A jmenuje se Mine Multicraft. A tam se prostě podívejte. A Vysadne si oči. to je vše. Tak čau čau lidi.